Zdravím a vítám vás u další talk show. Dneska jsme se sešli s Cezarem, který si právě rypal v rypáku. Vytírá holu biznosu. To byli krocani. Aby jsme se bavili mimo jiný o polských tankách, který přijdou v peči bůh ví kolik. Jsem si šel upravit vlasy asi třikrát. Ale furt to vypadá úplně stejně na hovno. To je jedno, to jsou detaily. Já taky začnu asi skřipce, asi to byla efektivnější. Nic, předtím než začneme, jestli jste koukali na stream, jste si určitě všimli, že mám svoji krásnou novou židličku. A já jsem totiž začal jezdit tenhle týden, dneska je neděle, takže minulý týden, až to vyjde, nebo možná před půl rokem. A půjčil jsem si v práci dodávku, abych si mohl odvíst tyhle ty věci. Takže jsem jel, falze jsem si vyzvednul tuhle židli, čekal jsem tam jak debil, protože mi trvalo půl hodiny, než to naskladněji nad ten čas, co tam měli. To je jedno. Sorry. Já jsem tam poslal kafe a energiťák, to není úplně dobrá kombinace. Nic. Naložil jsem to v pohodě, sice to bylo těžké jako prdel, ale odvez jsem to. Super. A teď najednou tady jedu domů, ne, po Strakonický, a začíná mě vytrubovat nějaký auto. Říkám, co dělá ty vole? Pak mě předjel. Zvybrzdil mě na té dálnici. Říkám, ty vole, co se děje, ne? To mě něco přeletělo přes nos. Říkám, ok, jak jsem ho objel a jdu dál. A on mě začal znova troubit a znova mě předjel a vybrzdil, ne? Říkám, kurva, ty vole, tak jsem ho objížděl už po druhý a podíval jsem se mu na to. Co je, mával rukama. Říkám, ty vole, to je co špatně asi, ne? Tak jsem si zastavil na krajnici, víš co, on to zapálil nějak 20 metrů za mnou. Říkám, co se stane, mám otevřený kufr nebo něco? A on za mnou přišel a říká, celou dobu svítíte dálkovkama! Říkám, do piči. Já jsem si říkal, ne, co mi to tam svítí za modrý světlo na té palubce. A to mi svítilo asi dva dny, ty vole, než si toho někdo všimnul. Já jsem si říkal, no to je hezký, že mi to auto hlásí, že svítím, víš co, abych nezapomněl. Já jsem celou dobu prostě, protože to auto mělo nějaký vymrdaný ty, jak se tomu říká, stěrače. Já jsem prostě, když nastartoval jsem a měl jsem někde něco zataženou brzdu, tak se spustily zadní stěrače, ty vole, takovýhle úplně random. Takže já jsem tam všechno pomačkal, všechny ty páky a pak to přestalo, říkám super, vole. Jenže během toho jsem si rozsvítil ty dálkáče, že jo. Ale zase to dobře vidět. Já jsem si říkal v tom tunelu, ty vole, jsem měl v balancu, říkám, ty pičo, tady je nějak vidět, všichni dva osoněný. Říkám. Ty víš, no, mixer má řidičák, ty vole, až já ho budu mít, tak to bude teprve zážitek. No ale to nejvtipnější na tom je, ne, že on mě takhle jako teda zjel a říkám, jo, tak to se omlouvám prostě, jako to jsem nevěděl, že jo. A on, no vy jste na YouTube říkal, že budete vyjíždět, já jsem si na to měl vysorat, ne, a šel do toho auta spát. Říkám, aha. Tak to ne, ty vole. Já jsem upozorňoval, že prostě nemáte výjíždět, když já jezdu. Nevím, kolikrát jsem to říkal. Takže, kolego, jestli na nás koukáš, je to tvoje chyba, že jsi nás neuposlech. Každopádně děkuji, že jsi mi nerozbil hubu za to. Dobrý, to je všechno z mýho života, jak nějak jsem chtěl říct. Co ty, Cezare? Řekneš nám nějakou zajímavou storku? No, potkal jsem nedávno v metru nějaký dva týpky, evidentně asi středoškoláky, který jako evidentně nás dva znají, tak první co bylo, tak čau Cezare, tak se na ně koukal, říkal, co jsi mrtko, jsi si vyndal sluchátka z uší, říkám OK. A oni, jo, ty vole tanky, a dobrý, tak to není, že chce peníze, dobrý, žádný somrák. A teď jako jo, ty vole, pozor mixera, to ne, a teď ty vole, když už jako jsem si myslel, že nastoupím do toho metra, to prý, počkej, dáme četu! Už jsem nečekal, už jsem byl vevnitř, už se zavíraly dveře, říká, dobrý, hůj, ty vole. Už si zatáhl brzdu, ty vole. No brzdu ne, to jsem mohla pak poslal signál, aby přidal, ty vole. Takže jako opravdu, když mě potkáte, nevadí mi to, ale hlavně, neptat se, co lepší si 62 nebo 140. Jako je to takový... A další věc je, četu! Ne, děkuju, ne, jo? Jako je vhodný čas, mě to samozřejmě těší, když mě někdo pozná a pozdraví a řekne, jo, jsem fanoušek nebo něco takový, to je super, úplně perfektní. Fotka určitě taky v pohodě, jak to mi vůbec nevadí. Ale jsou časy, kdy to není úplně vhodný, jo? Když třeba... A ty potkáš lidi, kteří sebou nosí selfie tyč, aby se... A tak tu vezmeš telefon, dáš tam normálně úhel a je to... Pak s tebou možná. Jako... No. On by mohl tak zabrojit můj bratku. Tak mě většinou, když mě lidi potkávají, tak já vždycky koukám, na mě někdo kouká, já mám asi 130 cm, že jo, říkám, no, ale mi rozbije hubu.
buď chce prachy, nebo nevím, fet, nebo něco, a pak řekl, no, mixer, come on, tak to je dobrý. To je ještě dobrý, no, každopádně, to je jenom takový, jakože mě tohle to samozřejmě těší. Introduction. Když mě někdo jako takhle pozná, ale je pravda, že někdy prostě to není úplně vhodný. Zvlášť když třeba člověk jde z práce nebo tak, tak je většinou jako takový defaultní nasraný a ty, když se ho někdy zeptá přesně, jestli chceš 62 Ačko nebo 140, ty vole, tak jako co jsi říkal, ty vole, tu nemám ani jedno, nevím, ty vole. Což mi připomíná na konci tohohle z toho videa, bude questions and answers, protože těsně předtím, než jsme začali natáčet, nebo asi 4 hodiny předtím, jsem na Facebook dal post, že můžete, tady vylítají mouchy svině. Chce ti sežrat cheesecake, svině. Že budeme mít jakoby otázky od vás, který budeme na konci tohohle z toho videa zodpovídat. A chtěl bych to dělat každou tuto show. Možná potom teda někdy eventuálně budeme to dělat na streamu, kdy to bude takový trošku jednodušší, no. Ale to je jedno, prostě takže ke konci, pokud vás nezajímá polský tangy, jak si přeskočte někam, buhuj kam. A dejte mi like na Facebook, facebook.com/lemonomixer.cz, protože při dalších nahráváních tam budou taky takhle místa na otázky další. OK, jdeme na to. Já příští týden, vlastně za 2 dny, odlítám do Británie, zase na Tankfest. Ach jo. Zamlouvám. Až tak se těšíš? Těším se moc. Jedu tam s přítelkyní, takže budu mít perfektní kameramanku sebou celou dobu. Minule totiž sice jsem měl jenom Cezara jako kameramana. Který pořídil asi 630 hodin záznamů a... Z toho 33 hodin záběru nohou. Ale obnovuje hlavně jídla. Projde ty pičo, občerstvení. Ne, takže jako nevím, jestli, neptejte se, jestli z toho budou videa, samozřejmě jako každý rok se pokusím, víme, jaká je moje bilance úspěšnosti, takže... No, jedeš tam po třetí, no, dvakrát nic, takže je to jedna ku třem. Jedna ku třem. To je dobrý ještě. Jako byl jsem pozvaný na 3 akce od Wargamingu a jednu jsem zdokumentoval, takovým stylem, že to ten Minsk jsem zdokumentoval, to jsem tam jenom seděl. Polodinový záběr z okýnka z letadla. A pak z Biblí v ruce. No, zhruba tak, no, takže jako nebylo tam nic úplně, pokusím se, ale nic neslibuju. No, k tomu teda, takže jsme se rozhodli udělat tady video na ty polský tanky. Chtěli jsme počkat, než bude trošku víc nějakého kontentu, ale ono je možný, že to vyjde za tu dobu, že jo, než já tam budu, takže otázka. Začneme teda s polskou větví jako takovou. World of Tanks pouze na ruský stránce, nebo počkat, nejdřív se podíváme na tu anglickou stránku. Na anglický stránce worldoftanks.com vyšla nějaký kecání o tom, že jo, první polský tank přišel někdy před rokem, ten pudl, že jo, což je panter akorát, plesnivej prostě s vlajkou, která vypadá. Víš, co mi tohle připomíná tvé Habsburky, nebo něco takovýhleho někdy kdysi? Já vím, že když jsem hrál Europa Universalis, tak tam přesně taková ta vlajka někde byla. Habsburkové to asi nebyly teda, ale něco takovýhleho. No to připomíná Pribinu, ale whatever. Pribinu, dobře. První tank, co by měl být, je Projekt 51, což je samozřejmě, nebo první tank, jakoby druhej, od pudla, že jo. Což bude osmičkový prémiový tank. To Wargaming teď už dělá, že když releaseuje tu linii, tak vždycky releasenou osmičkový prémiák, což na jednu stranu, když už vedou to neudělali, ne? Neudělali STRVčko, jasný. Jo. Prima Victoria. No, to se ale úplně asi nedá počítat. Každopádně, tady tohle je ten premiák, který... jako co o tom říct, no, ono tady nejsou žádný moc dobrý fotky, tady si to roztáhnem. Možná, jo. Povedlo se. Tady na tohle, na tady ten tank je krásný video, právě, že když si na worldoftanks.com najdete ty Polish Tanks Overview, tak tady nahoře ten pán, ježiši, sorry, jako, si vypnu reprák, to musel dělat úplně hroznou ránu. Mluví o tom, co a jak a odkud to šlo. Pak tady i se jezdí s tím samotným tankem a ten samotný tank za prvý má nějakých 7 nebo 8 stupňů deprese. 8. 8 stupňů deprese, má obrovský pancíř na předku, jak na věži, tak na tom. Má 440 alfu, tuším. A je to napsaný dole. Je naprosto neprobitelný. A tady o tom se mluví, že prostě weak spot je ten přední trojúhelník, který má 270 efektivku, jo? Takže... Přesně tohle, no. Hlavně, že KV pizzali 240, bylo by si 50 na goldu. Tady to je dokonce napsaný v tom videu, jestli je to vidět. Takže 270 mm na weak spotu. Takže ano, pokud jsme brečeli na Defendera, tak tady máme, vole, jako kdyby to nabíjelo jednou za minutu, tak to bude možná jako vybalancovaný, ale jinak to zase nevidím. To je zas... Možná, že ta věž půjde umrmečnou 122, anebo ty kopule budou penetrovat. To je možný, každopádně tam stojí proti, zrovna tady je nějaká scénka, kde on stojí 34, proti nějakým... 34, no, to je 120 a 32. Tak to je pravda, tak možná, ale stejně jako
weak spoty overmatche jsou úplně debilní. To nemám rád prostě takovýhle weak spoty. To samý ty střeva, že jo, to je taky stejný bullshit. No, prostě. Ono, když si vemeš, tak třeba 257 jde probí na bok, ale přijedeš jezd na, ještě s menším kalibrem. Možná i s 90 overmatch než tu věž. No. Ale já si myslím, že pokud s 90 overmatch než věž, tak to už je v pohodě. Protože reálně, co na týru 8 nemá 90, lighti. A možná ani Panther 88. Tak samozřejmě tam jsou německý tanky bitý zrovna v tomhle případě, ale to je jedno. Každopádně tady jsou nějaký OK, že tier 1 do 4 jsou nějaký bla bla bla, nějaký breaker, nějaký plečky, to nás nezajímá. Pak jsou tam tier 5, 6 a 7 jsou experimentální a vyšší týry už jsou potom, jak to tady oni píšou, reference. Thesis projects by graduate engineers. Co tohle znamená je, že inženýři, kteří byli v době druhé světové na výšce, si nakreslili tanky a to Wargaming používá v tom stromě. Od týru 8 a výš. To je, méně realistický to být nemůže. To je takový přesně ten typ, jak vznikla E50MK a takovýhle věci. Mafle. Někdo si to někdy nakreslil. Prostě. No, vodka. No, každopádně, jako whatever, jako je tady je evidentní, proč to trvalo Wargamingu tak dlouho, protože... No, to je vlastně po druhý světový 1950, no. Jo. Takže projekt 51, to je vyloženě prototyp, ten prémiový tank, takže ten jakoby je reálný. Každopádně podle mě je po druhý světový, no, 1950, no. Každopádně je to prostě to, o čem se tam mluvili v tom videu, jmenuje se to Čolk, tyhle TVZ 51. Čolk, no. Čulk. No, dobře. Ten tank, supervej pancíř, relativně rychlej, jako je to taková té desítka prostě podle toho videa. Má to pásy... 111, no. No, nebo tak. Má to pásy 3 kilometrový, to je vidět, že ten sidescrap tam bude efektivní jako prase. Pokud... A má to space na boku, takže asi jako hítem přes kolečko, good luck. No, tady není moc dobrá jakoby fotka třeba úplně zepředu, že bychom se podívali, ale ta kupola je vidět, že je prostě miniaturní. Jo, možná půjde overmatchnout tohle, říkal Cezar, ale to je zase ty vole, záleží na tom, jak ten tank je vysoký. Reálně prostě to podle mě je to takový hovermetko, polský, prostě polský, rusko-čínsko tank. Píšu, že je to Heavina nebo? Ne, to bude Heavina. Je to těžký tank, myslím, no. Protože Heaviny jsou od sedmičky? Tier 8 Heavy, no. Nevím, 440 to... alfa, 8 stupně, deprese. To znamená, ten tak má všechno. Možná to bude mít přesnost 0,6, ale myslím si, že ani to nevybalancuje. To tam nepíšu. To už nepíše ani hra, to nikdo neřeší. No dobrý, takže tenhle ten prémiový tank vypadá jako prostě víc OP Defender. Oni vzali, Defender má alfa taky 440, ne? No, ano. Tady jako nepíšou úplně, třeba to bude mít, Defender má 225 tuším. Defender má hodně, no. A třeba tohle to bude mít třeba nějakých třeba jenom 203, 210, 215. No, jako je tak, to dost možný, no. Ale já si myslím, že to bude 225, aby lidi... prachy. To je prostě Defender zase o jeden stupínek víc. Jako uvidíme, třeba ta vana bude extrémně papírová, třeba ty boky budou papírový. Třeba to jako bude... já si myslím, že ta vana bude probitelná, ale stejně, když si vezmeš, jak ten tank vypadá nízky, tak tam to schová. No prostě nějakým... si vemte, že to má... Tady najdu. Takhle prostě vyloženě ten přední armor je úplně nesmyslný, jo? On to tady našel někde, myslím, tady to je ukázaný. Ne, to tady mluví o tom, že jedna verze je rychlejší a druhá verze má lepší pancíř. Oni prostě mluví o tom, uvažují o tom, že buď to bude rychlejší a bude to mít malý armor, anebo to bude pomalý a bude to mít bullshit. Podívej armor. Se, za čím schovávám tu vanu, jo? No, to je strašně nízký, no. To je hodně nízký. Nízkou siluetu. Prostě když si vezme, že ta T4 je tak o hlavu vyšší prostě v tomhle případě. A prostě to neprobil na ten přední plavu. A ono samozřejmě stříleli do toho vrchního plátu, jako tam to probitelný nebude. Ono třeba, když toto, když si najdeš ještě na ty fotky, jestli tam někde bude nějaká ideální fotka dole. Ono tam jsou na prd fotky právě, no. Když chtěl? Tuhle hned, tuhle tu rozklikni, akorát ví, co tam má. Půjč mi myš. Tak okay. Ono je dost, ono není to frontálně, jo, ale já si myslím, že tady vlastně, jak máte to, tak to je taková šipka vepředu prostě. Ale že tady tohleto možná bude shot trapa. A no, nebo to prostě s goldem, pravděpodobně heatem, nebo taky ne, možná to bude mít 350 efektivku, jak známe VGčka, nějaký bullshit to. Tak možná, že sem prostě tohleto to. Jo, když to přeuhlujete, tak podle mě tohle místo bude penetrovatelné. To asi určitě, ale já si myslím, že když k tobě bude stát vyloženě napřed jako píko, tak seš jako to je podle mě efektivita, jako má IS-4 zhruba, když schovávám. Hmm? Akorát IS-4 je pomalá a nemá moc dobrou zbraň. Říkám, no, a má jako overmatchnutelnou věž. Bude, je důležitý, aby VGčka za nějakou dobu releasely nějaký data.
údaje o tom tanku. Alfa, alfa tady je. Takže penetrace, reload, rychlost, já nevím, typy munice, by to třeba nebylo jako S5, vole. Že to by mi základ ješe, a, to asi ne, ale by to nemělo APC-rku a heat jako má třeba S5, že jo. To si stejně nemyslím, kdyby to mělo těch 270 pen, jak je to furt v pohodě. Ale to jako záleží, já zase to je to jedna z věcí, kde jenom nemůžu vidět. Mimochodem, jak jsme se minulej talk show bavili o tom britském tanku. Tak už ho nerfli, já vím. Tak ho nerfli docela extrémně, snížili alfu a tohle. Takže jako všechno tohle, já už nevím, jak se jmenuje. Ale tak jako je vidět, že to Wargaming... To byla jaká ta... Chiméra? Chiméra to byla, ano, přesně tak. Že jako Wargaming vidí jako ten, jo, to, že je to na supertestu zase... Nebavíme se o něčem, co by mělo být zítra ve hře, jo? Ona se to dost možná změní, doufejme, ale to jsme si říkali i o Defendru, jo? Takže je potřeba být trošku kritický, jako už takhle hned ze začátku, když člověk ty věci nezná úplně na 100%. Připojuju se na druhou, a tentokrát World of Tanks RU, protože Wargaming to vydali v ruštině. Tady je ten článek už od 7. června. To znamená, ten článek je tam jak dlouho? 3 týdny? A ještě to nikdo nepřeložil. Buď jsem se blbě koukal, ale ani já, ani Cezar nebyl schopný to najít. A mě to normálně, že mi hledá hovno. Každopádně já jsem právě koukal upřímně, odkud vycházel k Wikibaby a zjistil jsem, že to byla ta ruská stránka, takže já ti poradil, kde hledat, jsi to pochopil. Takže jsme to našli a tady je to jakoby od týru 1 až 10, což je velmi zajímavý. Na nějaký tyhle ty druhý týry, tohle vypadá jak tetracht, jo. No tohle, ježiši. Ty krávo, to je dildáč. Taková šprcka na tom, ty vano. To je prostě no, kulomet, no. To je kulomet zašprckovaný, aby to nebyl weak spot asi, no. Ale... A prostě přijdete a dýmne vás do toho stůvka. Tohle je 4, že? A ta vypadá, že bude dost zajímavá. To mi připomíná českou tu. Mně to připomíná jako 127. To Premia. Trojkové. Ten je, jo... Každopádně vidíme, že to ještě není otexturovaný, jo? Takže zase nějakou dobu. I když jsme dělali talk show z 277, tak týden na to vyšel test server. Takže jako otázka, co to znamená, že to není to. Pátý týr, Xust! Ale jako upřímně řečeno, až tohleto potká někdo s K1, hít tam, tak se asi posere. Jako ty vole, to má prostě mozek jako, jak to. Je vidět, že tohleto dělali lidi, kreslili před prostě... Protože šasí vychází z britských tanků, jo, to prostě vidíš. A ono to tam i psali, jo. A teď prostě ten vrše je LTGčko, předek je T28, když se na to věří, tam má taky ty kozy na předku. Ale jako to jsou extrémní cecíky teda, ale jako guys, ty vole. Jako podle mě ten mantlet neprobějte hitem, takže jako PZ4 bude... Muset mířit. Tady hodně záleží, jestli tohle má 100 nebo 10 mm, protože oboje je možný, že jo. No tak kdyby to mělo 100 mm, tak to nepenetruješ pomalu zničit. No to jsou prostě možná vrstvy toho letního papíru, anebo to bude prostě nezničitelnější tank na světě, jo, takže uvidíme. Každopádně tenhle design je z roku 37, jo, takže... jako, ono je to starý, ale v roce 37 už jezdili PZ3, ne? No, to byly takže... PZ3, ale PZ3A. Tady ten lauf to je 75, evidentně kurva dlouhá, takže to bude mít penetraci tak 3 km prostříž pro chorovku skrz. Mě zajímá hlavně, jakou to bude mít akurasí, přesnost. Nevypadá to moc přesně, no. Jako, když se tak na to podívám, tak vidím velkou alfu, dobrou penetraci, strašně pomalý auto, strašně pomalý motor. Ale otázka tady fakt jenom jako prostě generujem to věci, to. Šestka. Vaříme z obrázku. Tohle je taky prostě taková... To je... To už je německý prostě. To už je styl, Němec, akorát ta věž je taková sovětsko-česká. To připadá jako mantlet Ital a tam ten zbytek je spatlaněna. OK. No jako tam není co moc řešit. My tady ani nevíme, kolik to má, co to má jako za zbraně, jo. Co si tady přečtem. High firepower. Dobrý. Ovšem, ta sedmička už vypadá docela zajímavě. Tady ta věž, pokud má nějaký pancíř, tak bude dost těžko probitelná. Ten předek bude asi, to bude takový panter podle mě tohle. Akorát s tou kulatou věží. Mně to připadá, že jestli tadyhle to dole je... Co je toto 300-320? Tam napsané. To je kolik kousků oni udělali. A jo. Každopádně tohle je 105. A vizuálně podle toho, jak je to dlouhý, tak to bude taková houfnice spíš. Aha, se mi to připomíná sedmičkovýho Švedalea. Akorát bude mít možná pancíř. A nebude mít žádnou depresi, protože vidíme, jak je ta zbraň sakra blízko tomu hulu. To skopí tak 2 stupně a bude rád.
Nebo otázka, on samozřejmě Wargaming může tu zbraň posunout o 10 cm nahoru a najednou to budem, si to bude moct zastřelit, že jo. No, no, no. To je jako, to je otázka. Nebo posunout, víš, dopředu. Ale zase... Tohle nevíme data. Ale 105 na sedmičce bude, je zajímavý. Každopádně furt jsme u těžkých tanků, tuším. A těžký tank na sedmice 105, to je T29, jestli tohle to bude fightit s T29, jakoby... Nevím, jo, nemyslím si, že to úplně bude jako reálně prostě mít schopnost se s tím nějak mlátit. Protože T29 samozřejmě víme, že je král na té sedmičce, pokud jde o těžký tanky, pokud jde o nějakou alfu a takovýhle věci. A o držení pozice, jestliže tam vyjde tady tenhle ten, to je takový strašně tlustý tank malej, to je tak komický. No jako je to takový už jakože... A ten bok bude penetrovatelný KV2, jak nic. O stupy, no. Prostě takový německý design. 140 mm by poprdili. To je možný, no. No, takže dostáváme to... se do zajímavějších sfér. Teď tady máme IS-3, vole. IS-3 bez píky. IS-3 ve štoku. IS-3 ve štoku, je to tak. Krát na tom předku je vidět, že je to prostě zase takovej ten fuj design, že to prostě nebude moc efektivní. Zase to budete moc úhlovat, no, což se si S3 nedá samozřejmě, ale... To je prostě VZ-111 bez štiky na předku, s kopulí, s IS-2, nebo s IS-ka. Můžeš vrátit ještě tu fotku? Ještě. Jo, no tam byla teď krásně. No, to je tak... super, to je stoková prostě kupolka z IS-ek, no. Pozor, jestli to bude, máme dvě možnosti, buď to bude kopule z Jeska nebo Marlboro Rechrevra, kde je 160 mm nebo KV5, anebo to bude kopulka z Maušena. Jo, to, protože jak známe, tak jako VGčka umějí překvapit se vším. Dopadně je vidět, že ten úhel na tom předním plátu je strašně malý, takže otázka... Ale záleží, jak bude silný hlavně. Jestli to bude mít 200 nominálku, tak jako jasně jedem, ale trošku o tom pochybuji. Zase jako výhoda toho je, že ta vana evidentně... Ale prostě pochop, že... To je blbě probitelná, no. To je další věc, která jako je, tohle. Tak prostě když budeš píkovat přes rok, tak ty budeš moc píkovat hodně rychle, protože máš věž na předku. A nebo když budeš hrát u blbýho ridže, tak ty prostě... Reverse taky je možnost, no. Když prostě budeš u nějakého rohu, tak prostě ty jenom nastavíš to, že to kolečko dáš za nějakou muldu a hned ti kouká věž. Pokud si lidi budou mět hrát, což některý lidi určitě bude to mít buď 105 nebo 122, alebo 120. Co tři děla? 120 je houfnice. Jo, ono hot wizard, jo. To je houfnice, no. No, tak jako uvidíme, co tam bude za dělo. A vidíme speed of 25 km. Takže to bude hodně pomalá hevina. To bude prostě VKP stovka, nebo jak se to jmenuje. U Poláku. Ale s houfnicí, no. S houfnicí, nebo se 122, která bude... Pravděpodobně jako na jestrojice. 120 houfnice je fakt jako docela to? Kolik může mít 120 houfnice Alfu? 600? To ne. Bych tak 500 něco. 450 mají 105 na pětkách, že jo? Ale myslím, že 128 normální dělo má 490, že jo? Tohle 120 houfnice, takže to může mít 500 pade? Já bych řekl, že to bude 600. Že to bude rovnej 600, myslím, že si typnu. Že to s tím myslím, heč... to Y má 130 houfnice a má... Ale tohle je vyloženě houfnice, která nemá jakoby normální... Jo počkej, to bude vlastně jenom tady, hečko. Tady vyloženě houfnice. Tady to píšu, že ta, možná se to změní, jo. Každopádně nevím, zase ty vole, to bude zase další bullshit pancířovaný pomalej, co bude mít prostě, co nebude mít dávat hečkama za 300 pade. A bude dávat hečkama za, přesně tak, no. Ale ono, jestli to... A největší problém bude, že to bude prostě, pokud že to bude 120, co dává třeba 6C, tak to bude nabít 12 sekund prostě. Takže to bude prostě úplně extrémně šnip, to je vole, lidi s tím budou prostě kempit, protože to nikam nedojde. Když to rozsvítíte, tak vás to rozstří těma hečkama prostě, protože to bude jako strašně vysoký rate of fire mít, no nevím. Že, no. Že by majstrštík ohomnilo, vole, polského konkurenta? A že to nebude střílet posypovou sůl? No jako otázka, co tady vytvoří. Jako... Tady čolk Markov Shikiego, nevím, bojím se toho trošku. A zase mi připadá trošku dementní, že celá ta linie jsou normální zbraně a pak na vošmice, hej, houfnice, a devítka zase normální zbraň. Takže okej, devítkový tank, zase další čolk. Co to znamená čolk? To je asi tank, ne? Když to mají názvu každýho tanku, to je jedno. A nebo je ten, kdo to třeba to designoval? Čolek. Ne? To je možný, no, že se to nějak jmenoval. 130 na devíc. Pokřivená verzia. Pardon. Jako...
Jako to je sakra pokřivená verzi a tohle to. Hej, prostě to je podvozek ze 705 z věž z STčka, štoková. A tady tohle z toho bych se vsadil, že bude mít stejný nominální sílu, jak ta osmičkový weak spot, akorát je to naklopený víc, takže to bude mít 300 do 320 efektivku. No, jako to jsou takový... A mě by zajímalo, jestli tohle topová věž nebo štoková. Většinou to ukazuje v topu, takže bych čekal, že tohle bude top. Pokud že to bude top, tak hodně záleží na tom, jak bude silný tohle. A jak bude silný mantle. A ta kupole vypadá jako, že bude jednoduše trefitelná, takže... A hlavně mě zajímá ten plat pod tou kupoli. Protože si to bude stejně debilně retardovaný jako 2.5.7, tak jako well played. Takže jako hodně záleží na tom. Jsem 103, no. Vako. Odsátá. Je to tak. A to jako podíváš. Je vtipný, jak to fakt zezadu, když se na to koukne, takový... Jak prostě jíž děláš chleba, víš co? To, co by mě taky zajímalo, jak to má ten turret ring, tak jestli ten bude penetrovatelný, protože dřív to bylo u léva, pak to smazali. A u devítkovýho jakáčka, když jste byli hodně na close, tak tam byl vidět ten turret ring a normálně ten se dřív dal penetrovat, pak to smazali. Ten měl 100 metrů, mám to. No, to měl i Mouse kdysi, myslím. No, to už hodně dám. To je hodně dlouho. Ale jako to jsme ani do něj nestříleli, nebo jsme do něj stříleli se 120 mm penetrat. Dobrý, tak to je teda ta devítka. Teda vypadá jako, že vět, a výsledek je tady desítka, jo? Langoš, ty vole. A to je prostě stejný tank, to má věž prostě, větší než ten podvozek téměř. To je tak obrovská věž a tak obrovská zbraň. To má kolik 150, ne? Přitom ta zbraň 130 a 152. Jo, počkej, one time damage will be 750 units. To má prostě, to je obdoba 705 Ačka, která má 150. Já jsem totiž dement, hele, tady tyhle ty hodnoty, co tady píšou, tak to jsou je opravdu damage, mě jenom přehodil ten jinec. Já jsem si říkal, že to je jako jednotek, ale jako damage. On je to totiž přehodil strojově z ruštiny, takže... Takže vlastně ta sedmička bude mít 300 alfů, dejme tomu. Ano, což znamená, že stejně jako T29, takže nevím, jestli to úplně bude moc jako s tímto. Mě by zajímalo, kolik tam má alfu, ale ta osmička, to tady radši nepíšu. Protože má na výběr ze tří zbraní, že jo. No, německá 105, ruská 122 a německá 120, nebo americká 120. A tady teda u té desítky máme damage 750, standardní na 152, ale penetrace pouze 250 mm. Mě zajímá, kolik má 705 Ačko, protože tam má alfu 650. Tam ten má, myslím, ještě menší penetraci. To má šit penetraci přeci. 250. Ta dvoustovka, já teď si to říkám. Já teď jako upřímně řečeno, já nevím, já mám za to, že má 152, 705 Ačko a má alfu 650 a tohle bude mít 750 o kilo víc, s tím, že je to jeho obdoba. Když se na to prostě vizuálně koukneš, tak to prostě vypadá jako 705 Ačko, akorát s tím, že 705 Ačko je obráceně, to má věž vzadu, tohle má věž prostřed, no. Jo. Což ale, že ta píka vypadá jako, promiň, jo, ale jako když si můžu, zvolením, tak moc daleko mačka si pupí. Vana, jako, no. Prostě jako, hle jo, když se podíváte na tu vanu, tak prostě tady vepředu máte přední plát, který jdeš nahoru, nebo spodní plát, který jdeš nahoru, který bude vizuálně vypadá masivní, nemusí být, že jo, ale jako pod docela dobrým úhlem a dost malej. A vršek prostě, tadyhle ta lišta, takže ryb hýty. Teda prostě funguje už. Pak jako tady ta věž podle mě se bude dá probít, protože je to hodně... Z toho boku určitě, ale myslím, že zepředu jako úplně ne, no. No, je tady nějaký, ano, to je všechno ze zádu. Co je tady? Třeba trošku zvětšit, je to vidět na tom videu. Jo, sorry guys. Do šipky? Nejdu. Rip. Doleva, musíš. Halo? Jsi netrefil. Aha. Jako tohle space. To je evidentní, no. To je evidentní. To je ještě jako, když vidíte, kde prostě pásy jsou mimo tank. Kde vidíš ten trouhelníček tady v tomhle tom místě, že je to space prostě celou tuhle tu. Až tady na tenhle turek, který doufám, že tohle bude penetrovatelný hvězdou. To by bylo dobrý. No, ale jako podívejte, pásy mimo tank, jo. Takže to je space pro ten bok. Není to jako třeba u Němců, který už to má jakoby pod tím tankem, že jo. Takže hovadina. Nějaká miniaturní kopule zase se Space Armorem. Tady, jestli to bude hitbox nebo ne, to nikdo neví. Tady prostě vidíte, jako, tady je úhel. To je prostě design IS-4 a 705. To je obrovský úhel tady tohle. Prostě, toho. Jako tyva, to bude halus, jo. Záleží, kolik budou ty nominální hodnoty. Tady tohle to na heat vypadá, že bude weak spot, no.
Pokud to má hitbox vůbec. Pokud to vůbec, jestli jak to třeba kůj sedmi, jak je ten trůlníček, který smazali. Že? Čtvrt kilometru prostě nějakýho... No, tady vidíme, že mantlet, pancíř. Já si myslím, že pokud tenhle tank bude holdown a bude čumět na tebe, tak jako se můžeš jít zahrabat. A ještě mě zajímá, kolik to bude mít depresi. To tam nepsali, že jo? Jako když se podíváte ne, tady, tak jediný, no to tohle lidi neuvidí, když mi na to ukážu prostě, co za retard. Tak prostě tady tohle to mě zajímá. Protože tohle to jestli bude weak spot, tak jako rypáš. Ale oni tady podle mě nepíšou, ne, deprese tady rozhodně není, ale jako už ta 750 alfa jako je fear factor a další věc jako, že jestli to bude umět hrát na depresi, což veškerý ty tanky zatím měly depresi, který ukazovali, nebo aspoň ten Premia. A ta devítka vypadá, že taky bude jako depresi, ta osmička nevím, ta nevypadala moc jako zajímavě, bude mít třeba 6 stupňů nebo 7. Myslím, ale, že je méně klidně, no. Ale tohle mám věž hodně vepředu a prostě... 8 stupňů. Jo, píšou to, no, ty vole. 8 stupňů, s tím, že máte věž na předku a máte věž. Ale jako upřímně ten tank vypadá zase velmi malý, jo, takže je možný, že najít holdown bude problém, pokud nevíš na kopečka. Že 705 má strašně nízký spodek a má méně stupňů a má věž zádu a dokáže najít holdown pozici, protože má strašně nízkou tu věž, takže on vyjede, už ti čumí dělo a prostě už na tebe vidí, že jo. Ale samozřejmě je to těžký. Jako svět. Zajímavá linie. Každopádně na jednu stranu jsem rád, že zase nepřicházejí kopie ruských tanků, jo, alespoň ty vyšší týry. Je to něco zajímavého. Je to kombinace. Je to, no. Je to kombinace. Osmička je fakt divná. Je to kombinace věcí, které v týře už jsou, a jsou, ale kombinace. Nebo takovýhle kombinace tam nejsou prostě takhle, to se snažím říct. Jako k těm polským tankům, co dál, nemáme konkrétní hodnoty, tady jsme si něco jako sice přečetli, ale co víc k tomu říct, no. Víte co, ono až vyjde ne super test čísla, ale test server, no. Ale test server čísla, tak si to klidně projedeme, to asi uděláme třeba talk show v live na Twitchi, jsme se bavili s Mixerem a udělali bychom to, že já bych streamoval Mixer, byly by dva pohledy, streamovali se to hodně dlouho a pak by se to udělal Mixer, pravděpodobně by se udělal nějaký výstřih nebo úseky, o, nevím, práce. To se uvidí ještě. Uděláme 12 hodin stream, to budete hledat ten jeden tank a my si budeš 7 hodin kecání. Nebo jako jsme odbočili, ale jako zajímá mě, až bude test a myslím si, že to nebude dlouho trvat, že myslím, že na konci prázdnin máme tady Poláky. Nebo minimálně do konce roku určitě. Já si myslím, že na konci měsíce klidně, jako protože fáze super testu už je evidentně dost pokročila. Každopádně... A už vyšly dva peče vlastně mezi vlastně vydání talama. Harkonnen na The Daily Bounce, můj oblíbený, teď nevím jestli Portugalec nebo Španěl, ještě že nerozumí česky, je... přepisoval další tyhle statistiky, co mi mu poslal Workemic. Jako mě je poslal taky, ale já jsem si to zapomněl stáhnout, že... To bude jednodušší takhle. TheDailyBounce.net, běžte mu tam kliknout na reklamy nebo něco. 12, takže teď tady koukáme na tu sedmičku, co jsme říkali, že bude zajímavá. 8 stupňů deprese, zajímalo by mě, kde to tam jako najde ten tank, ale OK. 170 mm pancíře na věži, to je hodně slušný, protože to sklopení tam fakt dobrý, takže to bude mít efektivku jak 250 ve většiných místech. Kolem toho dělá, ale to čelo nahoře může mít možná víc to vidím, pro 200 pene víc. Asi. To záleží, kolik to bude mít, jestli to bude mít taky 170, jak se můžeš jí zahrabat. Každopádně, penetrace 190, 225 na goldu, 320 alfa, je to sice relativně hbitý 16 koní na tunu, ale pouze 35 km hodině maximálka. To znamená, tohle je T29 akorát horší. Dobře, jako ten hul má stovku, jo? Sice dobrý sklopení, ale ta vana bude weak spot. To znamená, tenhle ten tank podle mě už takhle, když se na to podívám, vůči T29 nemá nic. Protože má stejně na hovno DPMko podle mě. A má kupoli hlavně. Má kupoli, takže on má jakoby pancíř lepší na hulu, než má T29, ale zase ta věž je horší. Taková liberta, no. No a tam jako není moc, když nemáš tu moc tu dobrou zbraň, tak jako co tam budeš vytvářet. 0,4... Nabíjí 11 sekund, což je zhruba to samé co T29, že? No. Asi jo, protože když na 29 dáte vybavení, tak se dostanete kolem 10, možná po 10 vteřin. Takže za mě, takhle když na to koukám, ten tank bude shit. 50 mm na boku měl. 50 mm na boku je taky shit, vzhledem k tomu, jak jsem říkal, KV2. No. KV2 to tam bude svištět. A v Japonce. Tak to je asi všechno, co bychom k polským tankům, žádný konkrétní staty Wargaming nevydal zatím k ničemu. Jestli jsem opravdu blbě nehledal, ale vzhledem k tomu, že jsem kontributor, tak bych měl tyhle ty věci jakoby dostávat, kdyby byly
veřejný a oficiální, takže jenom ta sedmička takhle vyšla. A nějaký informace o té osmice, ale zase konkrétní staty tam nebyly. OK, když jsou polský tanky na supertestu, tak vycházejí nový mapy. Video, co jsem dělal, když jsem přiletěl z Minsku, tak vlastně před pečem 1.0 nám Wargaming ukazoval 3 nebo 4 nové mapy. Jedny byly úplně ve fázi, dvě byly úplně ve fázi, jakože tam byly prostě nakreslený prostě na ubrousku, na hajzláku. Ale pak tam bylo Polsko a byl tam Minsk. Minsk vypadal nejvíc dotáhnutě, Polsko bylo furt takový tohle. Polsko jsem hodně kritizoval, jestli se nám to teda načte, OK, načetlo, z minimapy. Tady vidíme, jo, jak ta mapa je sakra rovná prostě. Máš tam takovýhle, protože ta mapa je jakoby takový kříž, kde jsou baráky a mezi tím je všude pole, všude prostě. Tady na té druhé straně mapy jsou nějaký ty hangáry, to vidíme jakoby tu jižní stranu mapy tuším, to znamená tady je říčka, kterou musíš přejet, tady kempy TDčka, tady jsou ty, tam se vlevo se fajtěj. Málo keřů tam. Je tam málo keřů, každopádně ty dostřelový, tady jsou hlavně nějaký lesíky. Bude asi kilák na kilák, ta mapa. Kilák na kilák, to je no. To jsem viděl jakoby staty a já bych rád udělal, jestli budu mít čas třeba zítra ještě než odjedu, tuhle z tu mapu rozjel. Je tam rich všude jakoby no, to je rich mezi tím prostě, městečkem. Jestli můžu, tak to je město z Westfieldu a z Murovanky, dejme tomu. To je Murovanka, obdoba Murovanky. S tím, že podle mě na začátku jakoby na jihu a na severu, nebo na té vlevo, vpravo, nahoře, dole, obdoba Ellenbergu, protože bude rich, na tuty bude rich. Ještě bude rich v prostředku, takže vy budete na ridži, na redline, kde budete kempit s TDčkama a s idioti, pak bude někdo na středu, kdo to bude spotovat, bude se jezdit ve městě, vpravo, dejme tomu, že koukám z jihu, dejme tomu, tak bude ta továrna. Myslím, že koukáš ze západu mimochodem, bude no, je to továrna. Jo, takže to bude takhle. No, tak jako upřímně řečeno, jeden tým bude kempit to... No, tyba, to vypadá jako fakt divně. Jako já musím je říct... Je tam minimapa? Minimapa tam není, já ji mám někde ve svém druhém videu. Já... Vydrž. Najdem moje video. Vystřihneme potom. Ty já jsem nějaký byl úplně rozjetej, ty vole. Ty pičo, ty vole, půl kila kokainu, ty vole. Plzeň. Minsk. A Polsko bylo potom až. Yes. Asian map. Jo. Poland. Jo. Takže tady máme minimapu. To, co jsme viděli tady tohle 100, je právě... ta factory samotná a tady nahoře je právě ta, tohle je teda úplně prvotní, jo? To bylo před 3 nebo 4 měsícema, kdy Wargaming tohle to ukazoval. Tady vidíš, tady je ten, když tam přidali dokonce to vypadá, ten tam nebyl předtím, evidentně, a trošku protáhli to městečko, dolů, jakoby. Každopádně, kep je tady, samozřejmě co se stane, Artemia pojedou sem, ty vole, druhá Artemia pojede sem. Budou se střílet na 70 km, tohle to se nedá projet, tam nemůžeš prostě, protože tady budou všude sedět samý zakempený lidi. Do toho města taky reálně nemůžeš, protože ty vjedeš do toho města a ty jakoby nikdy nemůžeš zaručit, ta mapa je až moc otevřená, tam jakoby vždycky ze všech stran, čistě teoreticky jsou firing lanes, protože ta mapa není rozdělená terénem. Ale upřímně řečeno, když mi půjčíš myšáka, tak okay. Já mám za to, že teď v těch fotkách, co jsme se koukali předtím, tak tady byla ta factory a tady vlevo byl nějaký ridge. Ten ridge podle malej, mě malej. To je možný, no. Jo, takže a hlavně lidi, co je nejdůležitější. Poslední dobu VGčka se naučili, že lidi strašně moc nadávali na to, že v kepu byly křoví a kameny. Pokud to dodrží a tady ty kepy budou čistý s pár křovíčkama, dokáže to kepnout byt jenom light. Pokud tam bude kameny nebo barák, což tady vypadá, že ty kepy jsou čistý, ale je to 3 měsíce stará informace, nebo jak to si říkal, whatever. Díl možná, no. Tak prostě, pokud tam bude překážka, tak to bude oser jako prase, takže vy budete muset. Tohle vypadá jako rich docela. Ne, to je řeka nějaká, nebo co to je? To je ta říčka podle mě. Takže prostě vy máte tady město, že vy budete muset najít někde tady do těchhle ridgeů nějakých, mám mezi baráky. Ne, to není říčka. Abyste... To je normální cesta. Jo. Tak abyste prostě viděli na to. Tohle vypadá jako, že bude nějaký rič. No, ale podle mě tohle je změněný, jo. Jako, já ale upřímně řečeno. Jako já jsem úplně nejvíc negativně mluvil o téhle pozici, protože ta mi připadá hnusná.
To je takový, že sem najdou ty kempeři, tady jsou nějaký lesy, prostě tam budou sedět ty a ty sice tady vyhraješ ten boj, jak on si představoval vlastně ten člověk, co nám představoval tu mapu, jak vidíme, 3-2 medium zone, super, jenže ty jako vyfajtíš tu medium zone a pak pušneš a najednou tě ty tedečka na těch 400 metrů rozstřílej. Takhle to prostě funguje v té hře. Takhle otevřený mapy a výsledek bude takový, že nikdo pušovat nebude, jen budou kempit tady. To je prostě, to mi připomíná Paříž, tak jak se hraje o ten střed a hraje se takovým, že se nehraje. Čeká se, než někdo se rozjede, a je to 50 na 50, jestli ho rozstříje, než tam dojede, když tam dojede, tak spotí na pasiv a všichni si sedí za těma svýma hroudama a čumějí prostě, protože co bys dělal, jako tam není co dělat. Ty vždycky ty tanky, co jsou proti tobě, tak tě uvidějí dřív a trefí tě dřív, než ty stačí zareagovat. Takže prostě celá ta situace je o tom, kdo prostě dřív přijde o tu svoji trpělivost. Hmm. Takže jako... Waiting maps. Ano, to jako nemám tohle z toho moc rád. Na Paříži aspoň je nějaká cesta, kde můžeš pušovat, i když většinou to nedopadá taky dobře, ta Paříž má vlastní problémy, jako, ale zrovna ta jakoby light tank zóna si myslím, že je úplně stejná sračka jako tady, omlouvám se. Jako upřímně řečeno, Paříž má hlavně nevýhodu, když na to máš blbej tank. No. Pokud máš heavinu, která má pancíř, tak si tam zahraješ. Každopádně, jak říká Cezar, tak určitě ta mapa od tohohle z toho videa, co jsem dělal, byla hodně upravená, je hodně dodělaná. Tady vidíme, že ten terén je daleko rozmanitější, kromě toho města, který je prostě... Tady samozřejmě tak ten ridge je tady přidaný, ale otázka je, k čemu ti ten ridge bude, protože stejně tady budou kempit za těma barákama, jako. Nevím, připadá mi to jako... Hlavně přijde mi, že z jedné strany ten ridge má... Je jakoby, to je vlastně zásyp, takže se bude dát blbě vyjet, když nebudeš rozjetý. A z druhé strany vypadá, že je normálně... Normální. Ale když ono z téhle té strany jako může být to samé. Já stejně říct, že v téhle hře nemám rád, protože v ní vždycky skočím. Dneska jsem třeba hrál s E50, ty vole, na písečný řece. A byl jsem zvyklý, že jsem zjížděl dolů. Teď jsem zjížděl E50 a udělal hups! 10 centiáků na přední kolečko, 1783 životů jsem si vzal. Já jsem tam tak seděl a čuměl jsem na to, říkal pardon. 50 jenom. Tak 1736. Zbylo mi 13 životů, nebo něco takového. Já musím rejpnout. Dostal jsem munici, nabíječe, řidiče a motor a vozím tam malý věci, jo? No už vozím velký, no. To je takový, že jsem si chtěl ušetřit 5 sekund a pak jsem si ušetřil 2 minuty, kdy jsem čekal jsem, než si můžu opravit řidiče. No to je jedno. OK, takže tohle je ta mapa. Je to určitě jako prostě zlepšený. Nevím, jestli o tom budu dělat nějaký video, protože je evidentní, že to moje, že ty moje zápisky nebo ty moje záběry z Minsku jsou hodně zastaralý a Wargaming nedával nic moc, kromě tady toho, takže whatever. Nevím, tu mapu vidím docela negativně. Je otevřená ve špatných místech, řekl bych, ale uvidíme, no, jak to bude vypadat. Uvidíme, no. Uvidíme, tady je ten rič, to je velký, ten tam původně určitě nebyl. A to je nevyjezditelný rič. To je evidentní, že prostě ta faktory je jakoby oddělená, že to poje projet jenom v některých místech. Což na jednu stranu je výhoda, protože když se tady brolíš, tak tě musí obět až úplně do prdele. To je asi celá ta pointa toho ridge tady, že jo. Aby nemohl tady někdo proletět a vyskočit tam. Takže tamhle vlevo je taky ridge, tady tak máš ty stromy. Tohle myslíš. No to je ta středová zóna, která byla v tom mém videu, to je tohle z toho. To je prostě obdoba opravdu Murvanko, Ellenberg, Westfield. Je tak. Další mapa, která byla taky v tom mém videu a ta byla dodělaná, jako tady nevidím skoro, tohle je vyloženě záběr z Minsku, jo? Co nám ukazovali. Bylo evidentní, že Wargaming chtěl tu mapu mít hotovou v Minsku, záběr z Minsku, tím myslím, jakože záběr z toho VG Festu tomu říkají v Minsku, že takhle už ta mapa vypadala, když nám to tam prezentovali. Takže tam to bylo víceméně dodělaný, tam i to prolítával na stage vyloženě. Hezký baráčky, prostě tady takovej ten vítěznej bůhví, což... Čekáte open všechno. To se ti zdá. No to je open jakoby, ale hodně limitovaně. Tady tohle je středová zóna té mapy, kdy vlastně ty máš obrovskou tady tu dálnici, takovýhle šesti proudáky opravdu existujou v tom Bělorusku, i když tam jezdí asi 5,5 auta, což je docela vtipný. Si vezmi, že my tady kolikrát třeba na Žižkově máme prostě dva pruhy, tam jezdí asi milion aut denně, ale na to ještě jeden pruh rozkopaný. To nebude se dát projet tím voda, to je prostě řeka hluboká. Čo? To je hluboká řeka, ale tady na těchhle z těch stranách se jakoby dá vyjíždět a ono to není, ten most není přes celou tu a tady jsou jakoby věci, které se dá se to projíždět tady v těchto místech. Nebo vyloženě dalo se to, když jsme byli na Minsku. Tam to vyloženě se o tom mluvilo, že to se dá normálně pušovat. Já ten Minsk tady někde najdu.
To je ta nová asijská mapa. Tohle to je, tahle ta mapa je v tom v Blitz. Hmm. Jo, okej. Okay. Tady je vidět, hele, tady ten průjezd, tady ten mostík a tady je taky někde průjezd, myslím, že. Tady jsou takový malý mostík ještě po stranách. Takže to není jako, že by to bylo úplně neto a díky tomu, jak je vyrovnaný tak ten terén. Tak ho přesně tam hlavně mapa vypadá, že má, liter, má size 1000x1000. Má. Že máte obrovský město, který bude pravděpodobně v prostředku napůl open, protože tam bude hodně stromů, keřů, ridžů, mostů, řek, blbostí. A předpokládám, že vlevo jsou spavné. Jako to je prochorovka, akorát místo kopce, nebo místo kopců a těchhle z těch křoví je prostě město. Což si nemyslím, že je úplně špatný design, protože třeba prochorovka za mě je docela dobrá mapa, když má to člověk dobrý tank a není v ordinách. A tady prostě, když teda chytneš seš těžký tank, tak vidíš, kde jsou ty kepy? Ty kepy prostě zajedeš 3 metry asi za barákem. To je kep, jo. To je kep, tady tohle z toho. A kde je tamhle? Ten je někde tady, myslím taky, ale není vidět skoro akorát. Jo. Ale je tam někde, oni díky tomu, jak ty cesty vypadají, tak ty kepy jsou prostě jako ví za to. Ono navíc tam moje fotografické schopnosti nejsou úplně to nejlepší. Jo. Ok, whatever. Ten Minsk, zajímavá mapa, myslím si ale, že to zase Wargaming vidí trošku moc pozitivně. What the fuck? Je to takový prostě... Hele, jako zatím asi není co úplně říkat, každopádně je to hezký. Ta mapa je hezká, určitě. Tam není asi co říct, Wargaming říkal, že chce do určitý úrovně udržovat vlastně autenticitu toho města a že právě z tohohle důvodu vlastně od Paříže neudělali mapu, která by byla od nějaký mapy, jako od nějakého města vyloženě nebo od nějakého místa historicky vzatá, protože potom když si řeknou, no tady to je na hovno, prostě my tam nechcem tady tenhle ten vítěznej prostě dildo nebo co to je, tak to nemůžou smazat, protože to tam chtějí mít historicky. Že přímo u toho Minsku i dávali jako najevo, že to není stoprocentně tak, jak by to jako by mělo být. Že to není úplně jedna ku jedný, že prostě jenom no jasně, oni vzali to... Minsk a napráskali tam různý tyhle tyto kolo, že jo. Napráskali tam tady tyhle, já nevím, jak se to jmenuje. Jaký... Vím, že jsem okolo toho jel. U toho v tom Minsku, to, tam to bylo zapálený. Tam byl nějaký táborák, u toho bylo asi 15 vojáků, kteří u toho kotačeli. Chtěl jsem se jich zeptat, co to je, ale obával jsem se, že dostanu bagnetem, takže. Jsem tam nešel. Že jsem tam byl taky, vole, už je to teda 10 let zpátky, ale nepamatuju si to. Jo. Má za to, že to je normální vítězný náměstí, se to se nakonec jmenuje. To je dost možný, no. Já vím, že jsem tam jenom jel okolo toho v tom mikrobusu takovým. To je jedno, to odbočujem. Není tady zase vidět minimapa, bohužel. Je, mixer. A já koukám, jestli tady mám nějaký lepší fotky, ale... Mám tady hovno. Každopádně celá pointa toho je, že tady jakoby jezdí. Těžký tanky tady jezdí jakoby. Taky těžký, ne takhle, pozor, tady to je flanking zone, jo, nevím, jak to bude úplně reálný. To je taková dálnice tohlensto, no. Prostě máš město a máš jakoby ještě pruh města, kde můžou ty tanky být taky. Ale realita je taková, že oni budou všichni jezdit tady v téhlenství 5C, protože tady je budou moc jebat TDčka ze strany. Takže všichni pojedou tudy. Nevím, jako... Je asi moc předběžný na to komentovat, jak se na té mapě bude hrát. Vypadá hezky a možná bude hratelná, ale co je pro mě největší problém, je, že ty vyhraješ město a co teď? Teď jsi tady. TDčko je tady, nebo tady. Jsou tam křoví, na 100%. To je jak prostě provincie, že jo. Ta tam stojí dvě TDčka, vole, a stojí tam Artina. Ty se rozjedeš a než k ním dojedeš, tak umřeš. A teď ještě ke všemu ty vzdálenosti jsou tak, tady odsud to light určitě rozsvítí ten cap. I když možná ne, to bude tak 600 metrů. Ale dobře, tak určitě tady bude moc sedět a budou tady moc sedět za kempenci, tady jsou nějaký křoví i je vidět z té minimapy a prostě blindí ten cap, nebo tak, takže a ty capy jsou evidentně otevřený. Otázka, jak tohle to bude. Podle mě prostě to bude taková situace, že OK, ty vyhraješ ten svůj flank a nemůžeš nic dělat, pokud ten nepřátelský tým je kompetentní, protože oni se stáhnou do té pozice, sice oni nebudou moc pušnout tebe, protože máš přesilu, ale pokud ty do nich začneš pušovat, tak okamžitě o tu přesilu přijdeš, protože oni prostě mají hrozně výhodnou pozici z hlediska World of Tanks. Tady je prostě potřeba, aby obě strany pušovaly najednou, což je stejný problém jako pro chorovky. Kdy potřebuješ kontinuální prostě push na obou těch flankách, nebo na dvou z těch tří aspoň, což prostě se reálně neděje. Pro chorovka, dokud tam bude ten kopec, tak no. Je to v prdeli jako. No ale to tady prostě místo kopce máš to město, OK, nemůže tam Artina. Ale to je podle mě jediný rozdíl mezi Prochorovkou a tímhle. No, ale taky jako nejzásadnější. No to prostě, jako samozřejmě, ale... Pamatuju si, jak tam byl se 50 kop... No tak to je zase separátní problém, ale tak na Artiny bratě samozřejmě můžem, to mi vůbec nevadí, ale... Já nic.
OK, my jsme tady nějak projeli, máme si koupit něco z Gearbestu a to serem. Je to jako zajímavý, určitě, a líbí se mi, tady, hele, tady je vidět líp ten cap, tady je ten jeden a ten druhý netuším, kde je, podle mě tady. Ale není tam vidět, no. No je to připadá, kdyby to bylo střetnutí, upřímně řečeno. Protože ten cap by byl teoreticky, jo. Jako bylo by zajímavý, kdyby třeba jedna strana si spawnla se tady a jedna tady. Víš, jakože naproti, proti sobě. To si myslím, že by vůbec jako nevadilo. Samozřejmě měl bys ty suicide scouty, co by rovnou napušovali na to naproti, ale to ti nikdy nepomůže. No, v každém případě uvidíme, až tohle bude implementováno do hry. Taky si použiju nějaký speciální výraz. Za mě tato mapa mě strašně straší. Protože podle toho, jak na to koukám z vrchu, tak je tam hrozně moc chujovin, hrozně moc pozic. Ty ulice jsou hrozně otevřený v některých místech. A upřímně nevím, kde je spawn. Jo. A vidím jenom jeden, no. Jo. Vidím bázi, ale ne nutně máš bázi tam, kde máš spawn. Protože třeba Westfield je taky udělaný, takže se spawnuje úplně někde. No ale tak jde. To je Westfield, to je zrovna jako výjimka. Provence. Co? Provence. To je další. Tak, ale taky většina týmu se spawnuje na kepu. Něco vedle, ale... Nebo na počkej, Provence spolu, to už dobře, ale seš nad kepem přímo, jako jo. To je takový blízko, jako to samý ten... Jako upřímně řečeno uvidíme, já jsem zvědavý. Jsem zvědavý na tu polskou mapu, protože to bude arty. A tohle to bude fakt divný. Protože jako kdyby tady prostě vzal, prostě měl by třeba červenou desítku, tady jeden cap, teda spawn, tady druhý spawn, jiný číslo, tady máte cap, OK, vidím, kde to je, dokážu si už strategicky rozhodnout, v jaký pozici se budu, tady vidím jeden cap a dokud, nevím, kde je spawn. Dokud tu mapu neprojedeš, tak nemůžeš, protože tady to je kilometr, takže opravdu tady tyhle to město má alespoň 100 metrů. Já bych řekl 200 minimálně. 200 metrů na šířku, což je hrozně velký. Takhle velký ty města většinou nebejvají ve World of Tanks, pokud to nejsou městské mapy samozřejmě. Ale jakože třeba zrovna na té dálnici je to takový proužeček, že jo? To město samotný, který nebude. To mě připomíná, bylo tragická mapa. Moucho, bíš do piče. Tak. OK, hele, to by z hlediska těch map bylo asi všechno. Já tady u tohohle z toho smýšlím daleko pozitivně, než u toho Polska upřímně. No, tak je to ale tak, taky. Zase nemůžem soudit, dokud to nebude. OK. Vrhnem se na ty otázky, co přišly. Já si to refreshnu. Natáčet online nebudem, bohužel, ale příště možná. Zajímavá otázka od Dominika. Co si myslíte o vodku a e-sportě? Jeden turnaj ročně, nebo kolik jich je, trošku škoda, že tak málo. Hodně týmů tak nemá možnost přežít, protože nemají co vyhrávat. To je asi určitě dobrá pointa, že málo který týmy jakoby jako žijou tím, že opravdu třeba v CSku, v LoLku, v těchto těch hrách je typický, že pro hráči se živí tím prohraním. Ale u vodka pro hráče, který se živí hraním, streamujou a živí je stream a ne ten pro gaming jako takovej. Což je věc, která ve World of Tanks, ale je celý problém World of Tanks, běž do prdele už, poucha posraná. Kdyby jsi tady měl plácačka, už bych ji dávno zabil, vole. Bys mi zabil i ale cheesecake. To bych opak sežral. Celý problém prostě toho je, Wargaming se snažil strašně o ten e-sport, ale World of Tanks není prostě hra, která k tomu e-sportu jakoby... Pro mě třeba e-sport je docela zajímavý. Teď si myslím, že jako to je zajímavý, když se na to koukneš, že prostě vidíš, že je tam nějaká akce furt. Dřív jako e-sport byl takovej, že se tři mapy vyvetovaly takovým stem, že 10 minut ty tanky stály, tam byl akorát jeden Pershing, co měl ty vole 670 a střílel ty vole 100 rán po sobě, nebo co to bylo. Vždycky pamatuju, že on měl nějakou tu zbraň, co měla 90 nábojů a střílel naslepo prostě celou dobu na Lakeville konkrétně. Tam najel ten kopeček a plálil to tam prostě dvažině, že jo. A to takhle vypadal e-sport a teď už vypadá líp. Já jsem třeba komentoval ten e-sport tentokrát a líbilo se mi, bavilo mě na to koukat, bylo tam o čem mluvit. Ale zas na druhou stranu, podle mě World of Tanks je problém v tom, za prvý, že k tomu, aby si užil ten e-sport, tak musíš té hře rozumět, což je velký problém. CSku, PUBG, těmhle s těm věcem,
Ne, tak tam je to jasný, tam vidíš prostě, tam, že ten šrap jde, vole, a otočí se a dá někomu headku na 300 metrů. Ve Vodku tohle není prostě. Ve Vodku... Tam jsou HPčka, no tady. Ve Vodku jsou HPčka, pancíř. Ve Vodku jsou pancíře a ty, jak když se znám, tak ty vidíš, jak systém. On ho dingne a ty říkáš, kurva, ten měl prostě smůlu. Ale jako člověk, který tu hru nehraje nebo ji nezná moc, tak jako ten neví, proč se to odrazilo, nebo jestli se to mělo odrazit. No prostě tady máte, že tam je prostě daný, hitneš, trefíš, dáš nějaký poškození. A je to tam většinou jednoduchý, že prostě dobře trefíš se do hlavy, tak máš větší damage. To funguje ve všech hrách už 30 let stejně prostě ve střílečkách, jako jo. Nebo teda před 30 lety byly hry, kde si nemířil na hlavu, nebo to opět si měl jenom... Na kostičku. Na kostičku. To je jedno, prostě pointa je stejná, lidi to chápou. Když někdo hrál CS, tak chápe PUBG. Když někdo hrál LoLko, tak hraje Dotu. Tak chápe Dotu, prostě... ty věci jsou jako strašně podobné a třeba jako myslím si, že e-sport, konkrétně LoLka, je taky má podobný problém v tom, mucha posraná, že nemůže v životě člověk, který tu hru nezná dobře, si užít ten e-sport. Ale tam je, teď přicházím k druhý pointě, že typický hráč World of Tanks nezajímá e-sport, nemá čas se na to koukat. Protože typický hráč World of Tanks na to taky, ale hlavně mu 30 třeba. Protože tak průměrný hráč World of Tanks prostě není jako 17-letý prostě člověk, nebo 13-letý, který hraje prostě CSko a takovýhle věci, což je ta hlavní demografika, kde ty lidi fakt to berou prostě místo fotbalu, kdežto reálně já už bych se s tím mouchy fakt zesral. Kdežto... Myslím, že jsi zabil. Dobrý. Ti přidám. Děkuji, děkuji. Pardon. To je zase super profesionální talk show, tohle stav. Ty vole, zabíjení mouchy na čískejku. Co jsem to říkal? To je dobře, že jsi zapomněl. Ne, ne, počkej. Kurva. Takže e-sport si myslím, že aktuálně je v nejlepší fázi, co v té hře být může, ale nebude, nebude nikdy tak sledovatelný, tím pádem nebude nikdy tolik turnajů, tím pádem nebudou uživatelný týmy, tím bude uživitelný týmy, tím pádem je méně sportu a e-sport umře. Konec. Dobrý. Já se no... Rip mikrofon nechtěně, pardon lidi. Pro mě, to tady zmínil Mixer, CSko, prostá věc, PUBG, prostější věc, Dotu, neznám, LoLko, taky neznám. OK, a je to úplně jiný styl her, je to úplně jiný princip her, je to úplně všechno jinak. Jediný, co má LoLko a Dota společný, takže tam je minimapa, ty vole, kterou používáš, protože ty tam vidíš, jak se to tam běhá. Já bych řekl, že Dota a LoLko je dost, jakože člověk, který je mimo, který to nehrál nikdy moc, tak Dota a LoLka je skoro to samý. Protože, já nevím, jo, proto no, říkám... je to moba v oboje prostě. Běháš tam s pinčlem, tam běhají menší pinčlové, ty si leveluješ charakter a zabíš ty lidi. Prostě to je to samý jako... No jasně, ale je to prostě princip, je to úplně na něčem jiným, ale než je to... Já bych neřekl úplně, protože to je jak kdyby si říkal, že War Thunder a Vodko je úplně to samý, úplně něco jiného. Není. Jsou to obě hry, kde jezdí tanky a střílí po sobě. To, že ve War Thunder je to realistický a World of Tanks je něco casual víc, to takovýhle okay. Rozdíl mezi tím. Ale já se bavím jako rozdíl mezi Vodkem a Dotou a tímhle. Jo takhle, jo, no. Sorry. Já neberu, mě je úplně jedno, co je Dota, co je LoLko, ani to nehraje. Já jsem myslel, že rozdíl mezi Dotou a LoLko. Ne, to, proč bych sorry, to rozděloval, to já jebu. Důležitý je, že já jsem před třema rokama, 130. To zas ne, hrál, co se, ne e-sport, ale hrál jsem turné, kde se platili jak goldy, tak Ečka. Hráli jsme 7v7, to se hrálo jednou týdně, pak dvakrát týdně, když jsme byli v bronzové lize, pak jsme byli ve střední, tam se to hrálo třikrát týdně. Extrémní množství času, extrémní množství grindění kreditů, abyste to měli. Nebyl problém za těch 5 her, co jste tam hráli, utratit milion kreditů. Nebyl vůbec problém. Takže vy jste hráli, vyhráli jste, dostali jste, nevím, každý dostával, my jsme dostali 12,5 tisíce goldů, když jsme se udrželi. A když jsme postupili do bronzu, tak za každý postup jsme dostali, myslím, že každý dostal snad 30 Eček. Potom, jo, takže se na tom dalo, ne, 30 Eček bylo na tým a pak se to zvedalo. A každý, myslím, že týden nebo měsíc se dostávala za to, že jste se udrželi v té lize. Takže OK, tohle to fungovalo, ale bylo to těžký, bylo to časově úplně jinde. To, co chápu, e-sport znamená to, že se jednou, vole, tady za rok, vole, sleze miliarda, to je nějaká, jak tak se tomu říká to? Tak e-sport je prostě jenom... Sport, ale videohry, že jo? No, okay, jako ale věc, ale prostě máš nějakou kvalifikaci, že jo?
No, a pak prostě nějaký vítěz, který dostane $1,000,000 nebo 100 000, nebo prostě takováhle věc. No zrovna třeba ten jako... VG Fest, vole, nebo VGL Fest, nevím, nebo... Já nevím, jak VGL, to je ně... Grand Finals, jsem no, nevím. Děkuju. Jsem je komentoval tak, minulý rok. Tak no. To prostě jako OK, to chápu, vole, to ta hra má, ale prostě vyloženě, já teda jsem tohle nepobral přesně, jak to by jako mělo být, ale vodko, co se týče těchto těch turnajů a takovýhle věcí, nemá takovou základnu lidí, kteří to dokážou hrát na takový úrovni, jako má Dota, LoLko, já nevím, tyhle CS, no ty vole, to už je pro mě celkově úplně prostě, je to prostě jiný. Vět, protože World of Tanks je prostě casual hra. Jo, jo, děkuju. Když to vezmeš ono. Jako úplně na tu, tak hromada lidí, 90% lidí, co hraje vodko, tak to hraje, protože je baví jezdit s Tigrem, nebo Panzer 4, nebo Shermanem a střílet do těch tanků. A úplně... Ten pán má pravdu. Úplně na ně serou nějaký prostě desítky jako a takovýhle věci, takže pro ně ten e-sport není důležitý. Kdežto, když někdo hraje CSko, nebo PUBG, tak on hraje tu samou hru, co ty lidi na tom topu, akorát jí hraje hůř. Ale to v tom vodku neplatí, protože když ty seš člověk, co přijdeš domů a fakt si akorát po práci dáš 3 hry prostě, nevím, s SU stovkou, nebo s něčím takovýmhle, tak jako ty hraješ pro zábavu a nehraješ pro to, abys prostě měl největší V8, aby si hlavně taky samozřejmě ten e-sport, že jo, všichni hrají úplně jinou hru, to je úplně jiný mod, že jo, ten Defend a to. To prostě neexistuje, jako dobře u PUBG třeba v turnajích vypínají Red Zone, že jo, a takovýhle věci. OK, tam nějak trošku to RNG taky jako zkrášuje. Red Zone. Protože, ale tak jakože Red Zone, jako já si myslím, že zrovna u kompetitivní hry bys prostě měl, pokud něco vypínáš na turnajích, tak by to v té hře nemělo být vůbec, když se snažíš o kompetitivní hru. Mm. Jenže World of Tanks prostě není kompetitivní hra. Ale nebude. A jen tak. Takže si myslím, že e-sport prostě je na tom špatně. Já bych samozřejmě byl rád, kdyby e-sport byl na tom líp, protože mě to jako třeba baví se na to koukat, ale nezaujala mě ta hra tolik. A ten e-sport, i když jako at my prime, když jsem hrál úplně nejlíp, tak bych se třeba i do nějakých týmů dostal, ale já i když bych se tam dostal, tak já bych stejně jako hrál úplně jinou hru zase. To, že prostě člověk má 4000 V8, neznamená, že bude hrát dobře v týmu, protože hraje úplně jinou hru. Hraj solo, tam nejde o venko. Já mi co si pamatuju, tak my jsme tam měli v týmu normálně lidi, kteří měli necelý 2000, ale bylo to takový, že oni měli týmovýho ducha a dokázali reagovat a dokázali jsme mluvit mezi sebou, je to úplně moje činy. Na publiku jedete a hrajete 1 versus 29, nebo 3 versus 27, jo. A to je prostě public. Jo, to je public. To prostě vy prostě, to je něco, v tom PUBG furt hrajete něco, vole, že prostě máte proti sobě furt jednu a tu samou situaci, jo. To je úplně něco jiného. To prostě nejde srovnat. A jako za mě, jak se nakoz, že tebe baví koukat na tyhle ty zápasy, já jsem to hrál, nikdo na nás nekoukal, že to nebylo streamovaný. Kdyby to ještě byl stream, tak by se byli za retardy, když jsme tam občas udělali jaký chyby. Takže jako OK, někoho to baví. Já jediný, na co jsem se koukal, tak když bylo to finále, když hráli ty Navy proti někomu, což je 50 tisíc zpátky, tak jsem se na to podíval, protože jsem věděl, že ta hra bude mít koule. Není to jako, když jsem se koukal na fotbal, ale... kde prostě hrála Barcelona s tím, vole, a skončil tu 0-0. Zčumíš ta 95 minut na zasraný fotbal, ale konec. Ale za mě, zrovna tohle, co říkáš, tak ten e-sport teď, z hlediska toho, jak ta hra vypadá, tak opravdu je nejlepší, kdy byl ten e-sport. Jo, tak, no, protože jo, opravdu hraje tam nějakých těch, myslím, že 7 lidí a jsou v desítkách prostě a jedou. Ta hra je prostě fakt akční, protože ty máš jenom, nevím, 10 minut na toto a musíš kepnout. Možná ani ne, no. Tam je za 6 minut nebo kolik. No nějaký takovýhle úplně prostě kulervoucí jako ale časy. Ale jako ty časy nevíme jistě, ale 10 minut je to strop. Jsou malý mapy upravený prostě a fakt jakože člověk jde a teď ty než stačíš přečíst kompozici tanku, tak už se to tam mrdá mezi sebou ty tanky. Prostě takže jako, hele, v porovnání s tím, když jsem na to koukal vlastně před těma 2 lety, kdy fakt, jak jsem říkal, půl hodiny se netrefil tank, to nebyl problém. Protože byly 2 báze, že jo, teď máš úplně jiný mod, kde vlastně jeden tým je bránící, má 2 báze, pokud nikdo neví, má 2 báze na obranu. U některých mám na ty báze vidět třeba jako je step, tak tam si najdete mezi ty ridže a vidíte na obě 2 báze, ale dokážu vás dobře vyflankovat a dobře s váma vyjebat. Je to klobouk dolů, co se týče toho, kam ty báze umístili, třeba jsou týmové bitvy, vlastně, kde to je vlastně je to ten samý mod. Ten samý mod, tak vidíte, dokážete si to zahrát, když si složíte ty lidi a vidíte, jak je to úplně jiná hra, jo? A dokázali VGčka dělat něco takového, že těch map je tam teda daleko méně než normálně na randomu, ale jsou tak vybalancovaný, že se to fakt dá hrát, není to blbost. Je to není tak, to kancí. Jenže problém je, že k tomu, aby ta hra byla jakoby přístupnější pro toho casual hráče, tak takovýhle mod by musel být všude. A já si zas myslím, že
World of Tanks jako takový by utrpělo z toho, kdyby tady ten kompetitivní mod oni prostě tlačili na ty lidi. Jako na public? No. Jo. Kdyby ten prostě tlačili tady tohle z toho, že máš dvě báze. Dokážeš si představit dvě báze v 15 na 15? Právě že moc ne, jako šlo by to určitě a hlavně v týmu, kde jako dva týmy, který, víš co, oni ty dvě báze vzali z CSK, oni vzali to, co funguje. V CSku taky máš dvě bomb planty, že jo, jeden tým je brání a druhý to. Ano. Máš a... jako ty tu bombu můžeš někam jako položit na určitý místo nějakého kolu. Jo, přesně tak. Aha, tam máš jakoby dvě ty, Ačko a Bčko, kde jako plantuješ. Akorát tam je rozdíl v tom, že ty, že tam je pět lidí v každém týmu. Tady ty, jako ten World of Tanks jako takový je vem, chaos. To je prostě ten publik je chaos. Prostě vem si, že jo, ale že to bylo v tom CSku, tam prostě týpe vole, kočka v bubnu, ty vole, tam lítá, vole, headshot, prd, krk, vole, a jako jedeš, že jo. V CSku, je to strašně rychlý, že jo. Pokud máš skill, tak v CSku je strašně jednoduchý zabít pět lidí v porovnání s World of Tanks sám. Tak protože tam je hlavně reflex. Jako. Tam je reflex a jde o to, že ty opravdu dáš na dvě rány každýho, pokud dobře míříš s dobrou zbraní, ale třeba máš AVM-ko. Ale prostě když hraješ World of Tanks, tak tam je limit, tam je všechno limitovaný prostě jakoby strojově, prostě ten tank nabíjí x sekund, ten tank otáčí se určitý stupně za sekundu, ten tank jede nějakou maximální. Tam strašně moc proměnných, no, který vy musíte propočítat. Prostě v CS-ku, když na tebe najede naběhne pět jantarů, tak ty jsi schopný prostě ukuchat pistolkou. Ve vodku se tohle jen tak nestane, ve vodku je tohle daleko větší. No a zajede pět tanků a jste v píči. I když jsou to jako dementi úplný, tak ono furt je jich pět a ty prostě nemůžeš jako se točit proti těm, víš co, to nejde prostě. Není to technicky možný, protože ty vždycky pokud... To už by jste museli mít hodně velký štěstí, jak na ten tým, tak na pozici. Samozřejmě. Na hrozně moc věcí. Já neříkám, že... A ještě může být šestý, do co vás pleskne ze zora jako Artina. Přesně tak. Bůh, sniper. No dobrý. Myslím, to jsme že rozebrali hodně. To jsme rozebrali sakra hodně, zem. Myslím, kolik že... je tady otázek, ty vole. Ukáži, jak jsi se jmenoval? To byl Dominik. Dominik. Dominiku, myslím si, že tahle otázka víc rozebraná do sraček by nemohla. Myslím, že jsme si mohli takže dát... donaty nám na Twitche, jo, aspoň tak 20 000 bitů. Přesně tak, to by se hodilo. Každopádně, no pardon. To byla jedna otázka se asi 10, ty vole. Tomáš, není už moc OP ta sovětská svoloč? Jestli tím myslíš Bliať mobil, tak ano. Ten objekt, nesnáším to. Nejhorší tank, ta 2684, nenávidím. A udělám, přišel mi divácký replay s týpkem, který na 13 FPS vydueluje 8 tanků, protože ho nedokážou probít. Bude to na YouTube. Protože to je tenhle ten tank fakt nerfly. Bobject. Bobject, no. Mně to asi víc líbí Bliať mobil, ale... To je od Sirfoše, ne? To je od Sirfoše, no. A Bobček je od pana Skilla. A za druhý, kolikrát už vás vypekla nemožnost použít spotřebáky nebo změnit munici? To je... Mě minimálně dvakrát. Mě hodněkrát, bylo to i na streamu, kde jsem tak třízl z klávesnice, až se mi alta byla hra. Jak se mi to povedlo, prostě já nefungují čísla a musíte zmačknout se teda, které tady dělá to kudy myší. Já už si to kontroluju, že si mačka na začátku bitvy 1-2, abych si přepnul to. Mně připadá, že se mi to stává... Ale mně se to stalo. Nikdy se mi to nestalo prostřed bitvy, Mixer říkal, že se mu to stalo v prostřed bitvy. Možná se mi to plete, ale vím, já mám že pocit. Já vždycky jenom na začátku, když mi to nešlo, tak mi to nešlo celou hru. Ani, jako... No prostě celá pointa je taková, že člověk jde, dostane od Arty, chce si opravit pás, aby odjel a najednou 4-5 nejde, nebo 5-5, nebo na čem máte ty. Prostě to nefunguje. A musíte CTRL najet myšítkem, samozřejmě někteří lidi to takhle dělají furt, ale já prostě jsem na tohle naučený a teď já najednou v tu chvíli nevím. A teď samozřejmě já opravuju, stres. A já opravuju pásy tím, abych ušetřil 4 sekundy. A když 2 sekundy přemýšlím nad tím, co mám poklikat, abych je opravil, tak už jste mrtví, tak nebo už jsem mrtvej kolikrát, samou. Přesně tak, no nebo tak. Takže vypeklo mě to a sere mě to. Co si myslíme o špatných kolizích mapy? Na to jsou tady asi 3 otázky. Od 3 různých lidí. To je prostě celý ten problém, že ty někam najedeš, vystřelíš. To bylo mimochodem, sorry, já jsem nepřečet jméno. Od Václava, od Venci. Ahoj Venco. Špatná kolize, prostě ty vidíš vizuálně zeď a ta zeď ještě o trošku víš. To od vydání 1.0, kdy se v podstatě předělali snad všechny mapy v té hře, tak je to hrozně moc. A je to problém, protože samozřejmě takhle. Tyhle ty věci ve hře byly kdysi. Ale potom vždycky vycházely ty mapy, že vyšla jedna za půl roku. Takže jako byli v pohodě a někdo si na to nestal. Vlastně, když se to veme, tak do 20 map prostě. Prostě do peče 1.0 se odstraňovaly chyby. Tyhle ty z map. Přišel peče 1.0, je to tam zase.
podle mě je to jenom, aby dokázali zaměstnat lidi, kteří vole to budou opravovat. Jenže hele, ale já si myslím, že tohle prostě neodchytáš, protože to je jako pixel shoty. Já to chápu, jo. Hmm. Ale prostě já jako hráč na vysoký úrovni a streamer, nebo říká youtuber, že nejsem moc aktivní, tak moc prostě vím, že některý lidi dělají odshoty. Kdyby byla nějaká normální, regulérní možnost, kde bych ten odshot vzal, šel bych na VG stránky, tam bych jenom takhle jednou klik, send, buď replay nebo tohle, nějaký link. Kontributoři tohle můžou. Do píči nejsem kontributor, říká normální člověk. Tak bych neměl problém ty chyby nahlašovat. Vím, že jednou Bully právě na to upozornil, že lidi by to vyscreenovali nebo na... do prdele, ale to je strašně složitý. To ti nikdy člověk dělat nebude. Ne, vždycky ten člověk bude jenom na to pičovat, na tu mapu, na ty lidi, co to dělali, na všechno, ale nikdy nepošle. Kdybych já měl takovou lednuch, možno já, tak prostě pro mě by nebylo problém pětkrát kliknout. Ale ne psát ty vole supportu ještě v nějakým vole cizojazyčným sráči, vole, že in this moment 4:29 vole v tom replay. Ne, to byl boss. Prostě já mám to, tak prostě já bych to chtěl dělat touhle možností. To je za mě všechno, jo. Prostě ty chyby tam jsou, chápu, jako, že to nejde odchytnout. Ono, that's all. Prostě těch map přišlo hrozně moc, to jestli, že to Wargaming řeší efektivně nebo ne, to je otázka, protože je pravda, že 1.0 vyšla před půl rokem a furt tam ten bordel je. Vlastně ani ne půl rokem, to není tak dlouho, ne. 3 měsíce, 4 A je pravda, že... Začátkem roku, samozřejmě, že po začátku roku. No, jestliže se předělal, no takhle, hele, to můžeš tady nejde. To video je z 2. dubna a když jsem to vydal, tak zhruba 3 nebo 4 týdny už byla 1.0. Takže jako 3 měsíce opravdu, 3 až 4 měsíce je 1.0, asi tak nějak. Což si myslím, že je docela v pohodě, jo. Takže jako za 3 měsíce jako je blbý, že se neopravila žádná ta chyba, ale ono taky je otázka, ono, třeba se opravují na pozadí a toho si člověk prostě nevšimne. Oni dost, jakoby map, třeba byla tundra, kde jste vyjížděli nahoru a z jedné strany byl prostě shooter, ten byl viditelný. No prostě skrz to jste viděli tank. Vystřelili jste, ale jakmile jste neviděli obrys toho tanku, tak automaticky ta střela vybuchla v té textuře. Dost jsem si já všimnul, když hraju, že hraju hodně teď, poměrně, tak dost těhle těch je zmizelo, ale furt těch je tam hafec. A přichází se na nový, jo. Bohužel, jako. Ono, jako upřímně si myslím, že kdyby měli VGčka, nějakých 5 ty vole vopiček, který by jenom sledovali streamy, ta by dokázali vychytat takovejhle bugu. Evropský streameři anglický, který prostě jedou vole 10-12 hodin denně, vám najdou minimálně, trochu si říct, 30% chyb během jednoho dne. Když skopneš všechny. Jenže prostě VGčka prostě podle mě na tomhle nemají zájem. Oni na to nejsou lidi hlavně. No, ano, to je otázka, kde je ten problém, že jo. Ale to je ten samý problém, co se tady řešilo jakoby s komunitní stránkou český komunity vlastně, že jo. Že tam teď aktuálně tam Kája, že jo, myslím si, že Kája je jako super, ale furt jeden zástupce za celou komunitu, kolik, troufám si říct, stovek tisíc, možná milionů hráčů. A pro českou komunitu? Já bych s československou beru. Tak to není vole milionů. To není vole na evropském serveru, kde hraje 200 tisíc online. Najednou, ale kolik je aktivních účtů? Nebo aktivních jako účtů v Česku asi myslím, že se budeme pohybovat, no 300 tisíc určitě. Já si myslím, no... Já milion bych, ne, tomu já nevěřím. Já bych se nebál říct půl milion. A furt, ale záleží, ale co půl bereš, milionu. Ne, no to nejsou miliony, chápu, to jsem přestřel. Každopádně, ale tak jsou to desetiny milionů, takže... Pardon, ale prostě víte co, já jsem takový člověk, který si strašně rád rypne, ale když řekne stovky tisíc milionů, teď jako, what the fuck, Evropa, ty vole Češi, všechno, no, that's good. Pardon, to byl rypář. Tady někdo píše, Péťa, Nerv 2684. Za mě není dostačující, koukám, že se tady rozjel strašný flame, kdy Jirka píše, že 2684 už je v podstatě nehratelná. Nesouhlasím s tebou, kamaráde. Za mě Wargaming se soustředí na nerfování píčovin. Wargaming měl nerfnout o něco tu vanu, což udělal, a pak měl nerfnout pohyblivost. Extrémně. To neudělal. Vemte si, dřív přišel grill do hry. Grill 15, místná hrada wafle. Ten tank jel 60, 65 konstantně. Příklad, doly, jste přijeli, byli jste tam dřív jak bečet, dali jste mu za 700 pade. Pak to nerfli o nějakých, dejme tomu, 5-10% pohyblivosti v různých věcech, nějaký downtime aiming a to. A ten tank si myslím, že už je vybalancovaný. Ok, nikdy to nenělo pancíř. 2684 má jednu obrovskou chybu.
vrchní vana, která je obrovská, má 350 nominální pancíř. 350. To má více jak E3 na vrchním plátu. Tam má 340, tam některý místě 400. OK, protože to je takhle. Měli nerfnout pancíř kolem děla. Ten vrchní plát, co je kolem děla, vám na něj nestačí 330 na hitu. Mělo to být třeba o něco silnější jak věž E-stovky. Mělo by to mít 280 mm. Třeba jako Type Heavy. Toho, když zaměříš, tak hitem pro... Tohle neprobije jako, ten. 340 vám nestačí. Tady mě sere to, kam se pohybujem s tím, že dřív jsme píčovali na to, že musíme na tanky nabíjet goldy, aby jsme je mohli probíjet. Teď píčujeme na to, že i když nabijeme ty goldy, tak ty tanky neprobíjeme. No? To se prostě posune takovým stylem, že za chvilku přijdu super goldová munice, kdy budeš muset prostě si vzít hypotéku, ty vole, na to, abys mohl střílet. Ale to by bylo dobrý, ne, že by VGčka, vole, by ti prostě poslali, že by si skoupil my terminál, zapnul bez vodka, takhle bys tam píchnul tu kreditku, no. Kreditku a jenom by, vole, za každý výstřel by ti strhávali, vole, 5 korun, víš co? Ale ty vole, my normálně máme nový to si musí, rychle patentuj to, ať to nevyžerou. To musíme vystřejnout, aby náhodou se to nedostalo do hry za půl roku. Ty vole. No, to je jedno. Ale jako víte co, tady my si to děláme prdel, ale jako něco v tom reálu úplně může být, ok, smazali spotřebáky za goldy, že už se to dá koupit jenom za kredity. Whatever. Balancování goldů v této hře podle mě nikdy nebude. Budeme říkat dražší munice pro ty rejpaly pojebaný. Na já tohle jste Wargaming strašně alergické. No nejenom Wargaming, některý lidi jsou úplně retardovaný. Tak za mě, dražší munice, OK. Whatever, dáš víc peněz, máš za to určitý ten. OK, my s Mixerem na to máme vlastní názor, že třeba v AVčku, Armored Warfare, to bylo řešení trošku jiné. Ten systém byl pro nás zajímavý. I na Blitzu. Jako i na Blitzu vlastně, tam si myslím, že to testo. No. Tak by se to dalo udělat, ale to by rozbilo tu hru. Jo, prostě ty lidi už jsou 6 let zvyklí na tohle, no 6 let problém, ne, protože kde je za kredity gold? Ne tak dlouho, tak 4 roky, no, ne to zase, 3-4 myslím. No, tak vemte si, že dřív, když jste to, tak to bylo opravdu pay to win. Bylo, ale jako teď je to furt pay to win, protože pay to credit, no. Pokud ty neplatíš peníze, tak si nedokážeš dovolit tu munici. No jasně, ta musíš hrát 20 tisíc her, vole, pokud nebo prostě, premiáku. Pokud jsi normální franta, co prostě má 2000 her, má z osmičky vyexpený a neplatí. Je tam Fort Knox, ty vole. No ale nechceš platit, nemáš premiák, pro tebe je to pay to win, protože ty si ty goldy na té osmičce nemůžeš dovolit. Protože ty proděláváš i bez toho. A prostě pro mě, jakožto člověka, co za prvý v té hře nechal dost peněz, navíc mi samozřejmě lidi něco posílají, že jo, to není jako... No, jsem to počítal. Navíc já prostě zapnu tu hru s tím osmičkovým prémiákem, s prémiem a tak a třeba vydělám těch 100 000 za tu hru, ale pro, jak jsem říkal, frantu, který vydělává 5, tak pro něj 10 000 za hru je moc a pokud je za jednu hru prodělá 50 litrů, tak je v prdeli, že jo. To je prostě třeba hodina hraní jen toho, aby mohl mít jednu takovouhle hru a to v tom případě není reálný pro toho frantu, protože on to takhle hrát nechce. No, takže hraje bez goldů a v tu chvíli je to pay to win. Prostě oni, že jo, tyhle ty lidi do určitý mety, že třeba nahrajou 10-15 000 bitev, což není moc. V dnešní době. Já mám kolegu v práci, který začal za 2 měsíce, to bude rok, myslím, a už má 16 000 bitev. Jo. Koupil si skoro všechny bitevy nějaký. Bobíku, když se na to budeš koukat, jo, tak to je to rajčátko. Ale ta hra ho furt baví. Sice v práci si stěžuje, triggeruje ho, vole, tady bevy a všechny tyhle hovadiny, pak ten tank VXP a říká, to probíjí, vole. Jo, takže prostě, jo, ale přesně jak říkáš, jak mu říká Bobík, vole, tak přesně pro ně je ta hra dělaná, že on do toho nasral dost peněz, jakože extrémně, 30 000 minimum, co jsem já odhad, jo. Já jsem do toho narval necelých 10 a dalších minimálně 15 jsem dostal za streamování, takže děkuju všem, jako jo. Prostě my jsme odbočili od toho nerfu těch tanků, jo. Já se tomu lehce vrátím. VGčka to dělají úmyslně, protože přijde nový tank, tak prostě chtějí, aby ty lidi dali frýčka, který mají skonvertovaný 90% za goldy, aby prostě to bylo moneymaker, přišli. Střevo, kraken, tanky, vole, který lidi chtěli, protože měli neprobitelné pancíře. TVPčko nebylo až takový to, ale dali to ty lidi. Italové jsou teď potichu, ale přišla 2.64 a všichni vole, pičo, tanky, vole. Jo. Já si myslím, že 2.684 prostě je... To je Defender, vole. Je to Defender desítek, no, ale je to prostě takovej voser, že prostě... Ale tam je chyba, že to má i 360 na hitu. To oni jako prostě tank je celý, vzali prostě... všechno, hele, když, co mohli dát. Když se ještě vrátíme k tomu, tak prostě ty jsi zmínil E3 předtím. A E3 je neprobitelná, ta má lepší pancíř než ten Bobject, jo? Ale hodně za to dává.
Když si vezmete, OK, on má i dobrou zbraň, a trojka má hodně dobrou zbraň. Lepší než 375 na PCR-ku. No. Ale ten reload, tank jede 15 km v hodině, ty vole. A když se tomu dostaneš na bok, nebo cokoliv, ty tak vole, tak ty to útočíš E100-kou prostě, jako ten tank, ta E3 je extrémně pomalá. Ale tady ten bobjack přijede. Zramuje E100-ku. Zramuje tě, odsouvá si 20-kou, ty vole, udělá 3 piruetky a pak ti pošle hýt do věže a jde do prdele. Jako je pravda, že teď nerfly pohyblivost, co se týče otáčení, ale a je to docela zná. Jako já to nehraju ten tank, takže toto, jo. Ale za mě je to... Jako je to blbost, jo, jako furt... Ten tank jede 40, TDčko, který má 350 armor, jede 40, nabourá do metka, tak ti bere 5 kilo. Než to nerfli, tak v ideální pozici se dokázali zramovat 9 i metko. Za full. Protože jsem viděl, jak zramoval 907 za 2000. Michal mi tady, nebo Mixer mi tady nadával, ty vole, to není možný, pak jsem pustil to. No to byla ideální pozice, pak říká, hej, co to je za hovadinu, víš co ne. 907 si ho udal. Oh, ale tak jako zrovna to ramování je taková věc, jako to bych dokonce i přežil. Ale víš, ale... No, ale o to nejde, ty on prostě odjede od tebe 2 metry a jakmile do tebe ťukne, tak ti resetuje pásy a ty už neodjedeš. A jemu stačí to je málo. Prostě, za mě tohle sto, i když možná třeba podle čísel ten tank není OP, protože... Tak proti lidem, jo. Tak já, je to zase další bullshit. Je to bullshit jako ty 5 heavy, je to bullshit jako Artina. A prostě za mě znerfovat ten tank, ať to jezdí o trošku rychlejší než E3, a tak to nechat. A samozřejmě jako já bych za mě bych takovýhle tank nikdy do té hry zase nedával, ale to samý bych vám řekl o typu 5 heavy, jo. Já jsem pozitivní vůči novým typům tanků, jako je například ty Italové. Ty jsou hodně zajímavý a to si myslím, že tam Wargaming udělal hodně hezký krok dopředu. Ale zase samozřejmě je nutný jako si říct, že Wargaming potřebuje generovat ty nový tanky, aby lidi utráceli měli co grindit a nepřestala ta hra bavit. A je to problém, pokud ty tanky jsou furt to samý. Pokud ti prostě přijde, pokud musí dávat nové věci, no. A pokud prostě... A nebo OP věci. A samozřejmě furt tě nemůžou asi napadávat věci jako právě ty Italové. Oni jsou limitovaný, no. Takže řešení jsou ty OP věci, jako 2684. Nebo implementace, že bych tam lítal s letadlem a bombardoval Artem, jako jsem to nedávno řval, když jsem hrál s Bobjectem. No, každopádně otázky byly ještě nějaký, ale já nechci, aby to mělo 2 hodiny, to už je, už fakt docela přetahujeme, jako hodina 20 tady máme, takže... No to ještě půlku z toho vystřihneme, vole. Z toho vystřihneme 10 minut. Začátek, se tady nepouště, nedrábe. Začátek byl 6 minut. Jsi si jistý? Jo. Bylo dobře. Tak ještě projedeme teda nějaký otázky. Ještě otázka byla, já jenom to, jo, otázka, kdy budou Poláci od Dominika. Prosím vás, já jsem kontributor, to znamená, já nemám žádný informace, které nemáte vy, a pokud je mám, tak je nemůžu říct. Pokud ty nemůžete najít nějaký informace na worldoftanks.eu, tak je ode mě nezískáte, reálně. Takže nevím, kdy budou Poláci. Tady to opravdu nevím. Přijďte ke mně na stream a za donate vám to povím. Cezar ví všechno. 277 AK 91 live, nevím. Jako já, to je za mě nejsou zajímavý tanky moc. Jsou to takový tanky, který prostě jsou dobrý v rukách hráče, který umí s tím. Jako není to OP, není to není úplně to, není to, UP. Kdyby to mělo ty 350 APCR a ta 277, tak by to bylo docela dost zajímavý a vzhledem k tomu, že tomu jde zpátky 340, ne zpátky, dali tomu 340 hit, tak už je to na bázi 5Ačka s tím, že dost dobrých hráčů tvrdí, že 5Ačko je lepší než 277. Já jsem četl, že na CVčka 5Ačko furt jako vyhrává, no, takže... Kdyby to mělo ale podle mě ty APCR, tak už by bylo... To si myslím, že dost možná jo, no. Ale jako co se týče K91, tak upřímně, kamaráde, já jsem ji nedávno potkal a museli upravit boční armor. Protože normálně, co jsme koukali, tak na bok to měl být skoro autopen vždycky. A tak hodíš to má, ideální sidescrap. Tak K91 má ten tu vanu, jak to má prostě... Tak prostě, tam je vtipný to, že když dáte zepředu na pás, tak je to instantní damage. Jakýkoliv milimetrový úhel na kolečko je vždycky penetrace s damagem. Ale jak pokud hodí fakt jakoby úplně skoro, že nemůžete trefit toto, tak to... Něco na tom změnili určitě, že když jsem hrál na testu, tak jsem si tohle nemohl troufnout. Ale jak to kamo? Ty tanky mají svoje přednosti, pokud je umíš využít, dobrý, pokud ne, pro tebe nezajímavý. Bobjack, Bobjack for the life. Jako. No je to tak, no. Prostě to je přesně ale to, co se stane, když Wargaming vydá tanky, které nejsou ničím zajímavý.
prostě nikdo to moc nezajímá, jako někdo si to vyexpí jako v pohodě, ale to je to samý, co ty 268. Wargaming nemůže vydávat 100% balancovaný tanky, který nepřináší nic nového, protože by se na ně všichni vysrali, lidi by přestali tu hru hrát a nejdůležitější pro Wargaming, lidi by přestali za tu hru platit. Což samozřejmě my si můžeme říct, jakože no, ale si nic zaslouží. Protože VGčka ale... nemají žádný prachy za to, když tu hru hrajete. A tu hru jakoby neprodávají, že jo? Oni musí generovat prachy na něčem, na prémiu a tak. A ostatně, když máš všechny tanky, na co potřebuješ prémium? Nepotřebuješ. Ty potřebuješ na ten grind. A pokud máš úplně všechno vyexpený, nebo všechno, co tě zajímá vyexpený, tak ty kredity jako nějak namlátí, že jo? Prostě čas od času. No nic, hele, to bude pro dnešek všechno. Já doufám, že jsme zodpověděli ty důležité otázky. Ne úplně všechno jsem zodpověděl, bohužel, ale co se dá dělat, hele, už fakt jedeme hodinu 20. Já bych tohle to chtěl, já jsem si myslel, že to bude za půl hodiny hotový, no to je tak vždycky. Tyjo. Díky vám moc za sledování, jestli se vám líbilo videjko, tak můžete dát like, odběr, nebo i ten komentář. Cezar má taky YouTube, youtube.com/cezar.cz doufám. Něco takový, a Twitch, ten najdete někde na tom jeho YouTube. Krigerišberátr. Krigerišberátr, já už jsem se naučil psát dokonce. Hovno. No jo, umím to dobře. Zopádně, OK, to bude pro dnešek všechno. To se přesvědčím. Já ještě udělám nějaký replay, já udělám replay z té 268. Mně se tolik nelíbila ta hra, ale já si chci pobrečet o tom tanku, ale to je strašně dlouhý, takže těch 10 minut bude ideální. Takže budeš přes talk show odkazovat na ten tvůj replay asi. Tam budete mít prostě na konci tady toho videa bude anotace, tam takhle mixer vyfocený, tam bude takový ten štítek, vole, replay. Posraná 268, já jsem při... Tohle se mě hrozně sere. Jako ta 268 blbost. Každopádně, hoši, co jsem si ještě rychle vzpomněl nakonec. Na Facebooku, prosím, mi dejte like, facebook.com/xrcz. Já pojedu v úterý 26. doufám. Poletím do Británie, protože tam bude Tankfest. V pátek vlastně bude nějaký Wargaming talk, kde budou mít možnost takoby mluvit s těma lidma z Wargamingu. Jestli máte nějaký otázky, které byste chtěli, abych já se zeptal Wargamingu, tak na Facebooku udělám post, tam mi pište a já to tam všechno zkompiluju na jeden takový velký salt epilog, který tam prostě pošlu a pak přijdu o kontributora a smazujeme YouTube a bude kolem všeho. Nebo jenom pak taková smutná fotka z popelnice, ty jako tam hodili. Does anyone have any questions? Zase jenom postavím. No nic, to bude pro dnešek všechno, tak díky. A čau to je. Čau, ave.